Dobrý den, dámy a pánové. Nacházíme se v prostorách františkánského klášterního kostela na nebevzetí Panny Marie v Bechyni. Při pohledu z lodi hledíme do presbytáře. Nevím, jak dalece je to vidět, ale v klenbě jsou svorníky z erby několika rodů, které byly těsně spjaty s dějinami Bechyně. Pro nás jsou stěžejní ty dva prostřední, tedy pro příběh, ke kterému obrátíme svoji pozornost, tedy erb Švamberský a erb Šternberský, respektive Šternberský a Švamberský, abychom byli právě chronologickému pořadí. Po mé levé ruce vidíme, byť tedy z velmi šikmého pohledu, náhrobníky, o kterých bude v následujícím řeč. Bechyně náleží k našim nejstarším městům. Její počátky, tedy počátky města v právním slova smyslu, spadají do 13. až počátku 14. století, nicméně zdejší osídlení je data daleko staršího. Nás bude zajímat ovšem Bechyně až v pozdním středověku. V průběhu staletí městu Bechyni připadla úloha rezidenčního města několika šlechtických rodů, tedy města, které bylo současně panským sídlem. Obracíme-li se do pozdního středověku, pohybujeme se v období držby pánů ze Šternberka a posléze pánů ze Švamberka. Šternberská držba Bechyně měla tři etapy. Ta první, nejkratší, spadá před polovinu 14. století. Ta poslední, která byla nejdelší, se datuje od pozdního 16. století do poloviny 18. století. Naše pozornost patří té etapě prostřední i z hlediska délky. Ta začíná roku 1477, kdy Bechyni kupují páni ze Šternberka, konkrétně pan Zdeslav ze Šternberka, a sahá do 20. let 16. století, kdy Bechyně přechází do držby pánů ze Švamberka. Toto období je jedním z modelových v několika ohledech. Především z hlediska koncipování šlechtického rezidenčního města, jímž Bechyně v tu dobu byla, ale současně i z hlediska studia šlechtických nekropolí. Jednak proto, že v Bechyni takováto nekropole skutečně v pozdním středověku vzniká a funguje, ale i z hlediska poměrně, minimálně v českém prostředí, poměrně jedinečného stavu dochování sepulkrálních památek, na které se podíváme v druhé části příspěvku. Pokud se zaměříme na období okolo roku 1500, tedy ono šternberské koncipování šlechtického rezidenčního města, potom v popředí našeho zájmu stojí osoba Zdislava ze Šternberka. Ten v roce 1490 a v průběhu 90. let přistoupil k obnově staršího minorického kláštera, který existoval už ve 13. století a za husitských válek byl vyvrácen a od té doby neexistoval, tedy k obnově tohoto kláštera, ovšem pod františkánskou observancí. Tato skutečnost je pozoruhodná i v širším kontextu. Pozdně středověká založení františkánských klášterů byla záležitostí mimořádně prestižní a je velmi příznačné, že se s nimi setkáváme v několika městech předních českých rodů. Z jihočeské oblasti je to založení františkánského kláštera v Jindřichově Hradci, v jihozápadních Čechách jsou to Horažďovice na panství Půty Švihovského z Riesenberka a možná vůbec nejznámější františkánskou fundací této doby je Lobkovická a Fictumovská fundace františkánského kláštera na předpolí Kadaně. Z dalších potom připomeňme ještě alespoň Klacko, Poděbradů, Minsterberských. Čili už jenom tento atribut rezidenčního města stojí za pozornost. Paralelně probíhala úprava panského sídla, tedy bechyňského zámku, s tím, že o stavebních aktivitách ve městě v tuto dobu nejsme schopni říci nic zcela konkrétního, neboť tam docházelo průběžně k převrstvování. Co nás ovšem zaujme, je právě koncipování františkánského kláštera, a ani to není ve své době neobvyklé, jako rodové nekropole pánů ze Šternberka. Je určitým paradoxem, že právě pan Zdislav,
který nepochybně s tímto konceptem přišel, nebyl pohřben v Bechyni, ale v Olomouci, v minorickém klášteře. Víme proč, stála zatím pouhá shoda okolností, totiž to, že zemřel v průběhu návštěvy svých moravských příbuzných a byl tedy pohřben tam a nikoli v Bechyni. Pohřby Bechyni jsou až data o něco mladšího od počátku 16. století. V té době vzniká i zdejší konvent, jehož výstavba se protáhla zhruba do roku 1510, roku 1513 je pak doloženo konání řádové kapituly v prostorách kláštera, což svědčí o tom, že už v tuto dobu musel být jaksi způsobilý k obývání. Náhrobníky, které zde máme, svědčí o tom, že zde skutečně byly pohřby jak pánů ze Šternberka, tak i jejich nástupců pánů ze Švamberka. Centrem našeho zájmu je 5 náhrobků z období zhruba od roku 1508 do roku 1534. Nejstarším dochovaným náhrobkem je tento fragment a jedná se o náhrobek Magdaleny ze Schönberka, což byla manželka Krištofa ze Švamberka. Vzal si jako 14-letou, pocházela z evangelického prostředí a zemřela krátce po porodu. Zvláštní je tedy tady to spříznění evangelické dámy a militantního katolíka, který podle údajů nechal upálit tedy české bratry a nechal utlouct jejich děti v Boru u Tachova. Tento náhrobek je zajímavý svým materiálem. Jedná se podle petrologické analýzy o červený mramor z českého Barandienu. Ostatní 4 náhrobky, o kterých ještě bude řeč, jsou z adneckého mramoru. Čili to je druh mramoru, který se těžil na Salzburku u Adnetu a ty lomy patřily salzburskému biskupství. Vlastnit náhrobek z adneckého mramoru byl odznak společenské prestiže. Byl to poměrně drahý kámen, ale obchodovalo se s ním ve velké části zaalpské Evropy. U nás se vyskytuje většinou v oblasti jižních Čech a západních Čech. Tu cenu tohoto druhu kamene dokumentuje i fakt, že známý funerální monument císaře Fridricha III. Ve svatém Štěpánu ve Vídni je ze stejného druhu kamene. Tento kámen byl identifikován vlastně až v nedávné době, protože byl zakryt oltářem a částečně také sloužil jako podlaha kostela. Protože o tom to dokumentuje ten fakt, že rubovou stranu má zcela vyhlaženou. Novum tohoto kamene je taky ty písma. Je to raně novověká kapitála, která se vyskytuje v české sepulkrální skulptuře, vlastně poměrně záhy až s tímto kamenem. Pokud jde o čtveřici náhrobků, to znamená Krištofa ze Švamberka, Johany z Riesenberka, Jana ze Šternberka a Ladislava ze Šternberka, tak jejich současné umístění v presbytáři je druhotné. Původně byly pokladé oprameny, které by se zabývaly původním rozmístěním náhrobků. Máme pouze dva prameny. Jednak je to zpráva Jana Třeboňského z roku 1601 a pak je to latinský spis Jindřicha Lábeho z roku 1685. Ten spis se týká historie Bechyňského kláštera. Původně byly náhrobky umístěny ve vodorovné podobě, v poloze blízko hlavního oltáře, to jest blízko ohniska spasení. Pouze náhrobek Magdaleny ze Schönberka, o kterém jsem mluvil před chvílí, tak byl umístěn v kapli svatého kříže a tvořil vrchní část tumby. Pokud jde
o umístění náhrobku Krištofa ze Švamberka. Ten byl umístěn také na jiném místě, a to u druhého pilíře v hlavním kostelním prostoru. Nad ním visel praporec s rodovým švamberským erbem a, jak zmiňuje Jan Třeboňský, jeho náhrobek byl obehnán kovovou mříží. I z toho důvodu, aby se náhrobek nepoškodil. Soudě podle stavu všech čtyř desek se domnívám, že tuto kovovou mříž měly asi všechny čtyři desky. Nejkvalitnější deska celého sepulkrálního souboru je náhrobek nejvyššího kancléře Ladislava ze Štemberka, který zemřel 1521. Je to také jediná deska, u které můžeme stanovit víceméně datum zhotovení. Zachovala se totiž zpráva o nedochované archiválii z Třeboňského archivu, nebo zatím nenalezené archiválii, která zpravuje o tom, že Ladislavova manželka Anna z Hradce v roce 1522 posílá kameníka z lomů u Kunžaku, aby vyhotovil Ladislavův náhrobní portrét. Tato deska má svůj výtvarný vzor v náhrobku Puty Švihovského z Riesenberka, který je umístěn v Horažďovickém kostele Archanděla Michaela. Ovšem zde je značné novum. Tato práce už je vlastně renesanční, protože Putův náhrobek ještě zachovává středověkou antinomii ležení stání, kdy postava leží většinou pod hlavou, má podušku a stojí buď to na soklu, nebo v případě Puty Švihovského na symbolickém zvířeti. Tato figura už stojí v pevně vymezeném prostoru a, což je taky důležité, její zpracování její tváře už nenese žádné stopy idealizace, ale je to realistický, až tedy realisticky nelichotivý portrét. To se projevuje jak v tesání Štembergovy tváře, tak i v takových minucioznostech, jako jsou například žilnaté vrázčité ruce. Tento náhrobek sloužil potom jako výtvarná předloha náhrobku Krištofa ze Švamberka. Ladislavův náhrobek spojuje ještě s náhrobkem Puty Švihovského z Riesenberka jeden menší detail, a to je čelenka ve vlasech, která symbolizuje vstup zemřelého do království nebeského. V presbytáři jsou dále dva náhrobní kameny manželského páru. Jana ze Štemberka zemřel 1527 a jeho manželky Johany z Riesenberka, která byla dcerou Puty Švihovského. Podle mého názoru všechna tři díla, tyto dva kusy plus náhrobek Ladislava ze Štemberka vznikly v téže kamenické dílně. Svědčí proto, jak druh kamenné, tak kamenosochařské zpracování. Jde pouze v tomto případě dvou desek manželského páru, jde sice jenom o heraldické desky s erbem Švihovských a s erbem Štemberků, ale podle minuciozního zpracování jde o tutéž dílnu, jako u náhrobku Ladislava ze Štemberka. Poslední prací nejmladší je náhrobek Krištofa ze Švamberka. Jeho výtvarným vzorem byl náhrobek Ladislavův. Jak pokud jde o kompozici, tak pokud jde o tendenci vystihnout individuální portrét zemřelého. Zde ovšem u švamberského náhrobku jde už o práci mladšího autora. Po kamenické stránce je to přece jenom věc povrchnější, například pokud jde o zpracování maximiliánského typu brnění. Tento náhrobek má genealogický čtyřkoutní vývod,
kde je erb Rožmberku, Švamberku, Štemberku a Tovačovských Cimburka. Pokud jde o celkové zařazení této čtveřice na hrobku, je patrné, že jak kamenická dílna, pravděpodobně zlomu u Kunžaku, tak náhrobek Krištofův, takže jejich autoři znali perfektně pasovskou, respektive podunajskou sepulkrální tvorbu. Pan Krištof ze Švamberka, jehož náhrobník jsme si blíže představili, byl prvním držitelem bechyňského panství z rodu Švamberků. Tuto skutečnost najdeme, a to je záležitost poměrně neobvyklá, explicitně zmíněnu přímo na jeho náhrobníku. Kde se o tom hovoří, že to byl pan Krištof ze Švamberka a na Bechyni první držitel panství z rodu svého. Páni ze Švamberka drželi bechyňské panství do roku 1569, kdy je od nich získává známý Petr Vok z Rožmberka. Jeho bechyňská léta jsou spjata se známou pokutní knihou jakéhosi zdejšího pijáckého bratrstva, a tedy léty bujarého mládí. Nicméně Petr Vok na sklonku svého života bechyňské panství prodává zpět Šternberkům. Tedy byla to ona třetí etapa šternberské držby, začínající na samém konci 16. století, přičemž krátce poté vzniká, tedy roku 1601, vzniká onen zmiňovaný popis interiéru šternberské a švamberské nekropole, pořízený komorníkem Janem Třeboňským.